taky, vole, jsou tam máš, vole, no, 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 to nařídnu, když jsme to tuto, a já to vždycky, když jsme nás dva podívali, když děláme toto. Když je vidět, ani někdo měl. Rovna oblastní, a potom to. A to tam má a jim. Ale jde, Karno, a Harry to nemá do toho kastrule. Je to majo. Ten nebyl měl, ne? Na každýho, já jsem řekl, to rozpíše. Tak tady je ještě jedno volné. To je... To musí být volný. Jo, je to tvoje. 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 Je to tvoje kamarádi rádi pijou. No, to jsem si všiml dávno. No, už nebudem, už jsme hodně vidět. Já. To bych chtěl vidět. Jediné, co nás můžete udělat, je hodně, co se vidět. Neboj, no. Vždycky v té lítině škvařili. Já bych taky prosila. No? No.
seru, to je hlavně. Nic? Nic to protekčního. Kolik omáčky? Trošku jenom. Máme takhle? Jo, stačí. Je plno. Abych to snědla, stačí. Jež. Můžu mluvit nebo ne? Křižovka nic nechce? Tak jak děcka! Družba nastoupit! Odložíme doping! A začneme! Nebudu překřikovat. Vememe to od posledního místa. Na posledním místě. Na šestém. Dobře, na krásným šestém místě. Ano. Na šestém. Stýla zvyku. Se umístil Ampere tým s 29 hlasy. Poprosím, vystupte. Na pátém místě 35 body. Hasiči z Obůrky. Jo! Děkujeme. Pátý body SDH Krmelec. Na druhém místě ze 100 body se umístili Gulášovi. No nekecou! To jsme si všechno zasloužili. No! A na prvním místě ze 138 body loupežníci z Petrovy. Pojďte se, kluci, všichni! Dali medali. Děkuji.
Tak, stište se, ještě pan starosta nám chce něco. Takže já bych chtěl jednak poděkovat organizátorům, protože vždycky, když se na ten dní něco děje, tak je to plus. Už hry mě se říkalo chleba, hry my jsme teda měli dneska guláš, pivo a i hry taky. Pak děkuju samozřejmě všem účastníkům, kteří přijeli. Je to tady taková soutěž, je velice, velice specifická, těžko se dá říct, že první je to vždycky o chutí. Takže pro mě jste vítězí všichni, protože já bych neuvařil ani polivku ze sáčky. Takže ano. Já vám děkuju za účast, za věc, že to je první ročník a příště to bude stejně takový úspěšný, jak dneska. Lepší, ještě lepší. Tak to bylo všecko, děkuji za účast, jak se říká pohovko, nemusíme, za chvilku snad přijde kapela, podívejte se, dejte si občerstvení a zábava může pokračovat. Dar, nebudem provávat.